Ahoj lidi, vítá vás Zuziar po hodně, hodně, hodně dlouhý době. Na začátek tohohle informačního videa bych se rád omluvil za tu pauzu, kterou jsem si udělal. Ze začátku to byly důvody, řekněme, školní nebo prostě takový. Potom jsem už sice trošku času měl, ale řekl jsem si, že si potřebuji dát trošku pauzu. Ale teď už zase mám plno energie a plno chuti do nového natáčení. A proto jsem si dovolil vydat tohleto video jako takovou informačku po dlouhé době, abychom se zase tak nějak vrátili do starých kolejí. Řekl jsem, že zase začnu natáčet trošku jaksi ta úroveň těch videí, nebo úroveň, myslím, četnost těch videí, takhle to je to správné slovo, bude pochopitelně už mnohem, mnohem, mnohem vyšší. Začneme po oficiálním vydání Minecraftu 1.3. S tím, že začneme na nových mapách, ale neděste se, nepojedeme zase od začátku. Použiju kouzelný programek MC Edit a přetáhnu akorát to, co jsme vystavěli do nových map. Udělám to z toho důvodu, že ta 1.3 přinese pár nových věcí i co se týče mapy a přeci jenom je lepší, když třeba ty jeskyně okolo nás a tak dále, to bude všechno znova neprozkoumaný, to znamená, bude zase trošku víc možností, ale ty stavby, co jsme už postavili, ty samozřejmě zůstanou takový, jaký jsou. Co se týče pořadů, který bych chtěl udělat. Už od začátku vlastně hraju single player, já jsem si všimnul, že ta oblíbenost toho single playeru je nižší než oblíbenost multiplayeru nebo nějakých speciálních map. Je to jasný, protože když člověk to hraje sám, tak přeci jenom si povídá jenom sám se sebou a ani to tak rychle neutíká, ale přeci jenom si myslím, že byl to původní pořád ten single player a myslím si, že nikdo z vás se na mě nebude zlobit, když si ho ponechám. Četnost jeho vydávání třeba nebude taková, ale určitě se nic nestane, když jednou za čas ten single player vyjde. Multiplayer. Multiplayer je pořád, který bych určitě nechtěl vynechat, protože si myslím, že je poměrně zábavný, už z toho důvodu, že se hraje ve více lidech. Poslední video, který jsem vydal asi před 2 měsíci, jestli se nepletu, byl ten multiplayer se mnou a ze Santer. Nevím ještě, jak to přesně bude, jestli ten multiplayer budeme hrát teda jenom já a Koty, nebo jestli se zapojí i Santer. To si ještě rozmyslím. Myslím si, že kdyby nás bylo víc, že by to nebyl zas takový problém, ale musím říct, že bych si spíš nechal dalšího člena třeba do jiných map. To znamená, předpokládám, že multiplayer spíše ve dvou s Kotym, ale ještě uvidíme, nic neslibuju. Dále, nějaký speciální mapy. Co si představuju pod pojmem speciální mapa? Takže bude to buď to nějaká adventure mapa, nebo nějaká survival mapa. To znamená, ať už nějaký takový ten hostile, nebo co to je, nebo prostě nějaká adventure, nebo jenom nějaká skákací mapa, nevím. Rád bych se vyjádřil k nějakým, nevím, jak to mám nazvat, aby to znělo blbě. Ale takhle, řeknu to od začátku. Co se týče těch speciálních map. Já vím, že kdosi, cosi už něco natočil, ale rád bych řekl, že mně je to celkem jedno. Prostě pokud byla vydána nějaká mapa, která je hezká a já si ji chci zahrát, tak já si ji zahraju a myslím si, že nebude problém, když to přitom budu natáčet. Já sice chápu, že pro někoho z vás to třeba bude nezáživný, protože pokud, dám příklad, vemu si do huby Minecrafáka. Pokud třeba Minecrafták natočí nějakou mapu, XY, adventure mapu třeba, a vy se na ní koukáte, tak je jasný, že pro vás ta mapa, kterou budu hrát já, nebude zábavná, protože vy už víte, co bude následovat třeba, kde budu mít problémy a tak dále. Ale co se týče třeba těch skákacích map nebo survival map, tak jako já si myslím, že to nevadí. Když tak napište, jestli v tom někdo vidíte problém, ale doufám, že v tom problém nebude. Co se týče toho, někdo z vás si možná pamatuje,
že jsem, je to asi rok, necelý rok, no necelý rok to musí být, protože ještě nemáme ani výročí, takže asi 11, 10 měsíců, co jsem hrál se Zeriskou Portal 2. My jsme dost špekulovali, že bychom nahodili zase nějaký multiplayer nebo nějakou co-op hru, ale nemůžeme nějak nic moc najít. Je sice pravda, že já se specializuju hlavně na Minecraft, ale když tam bude nějaká jiná hra, tak se taky prstane. Třeba se na to někdo podívá, uvidíme, ale jak říkám, nějak nás nenapadá, co bychom mohli hrát, takže to je taky ještě v jednání. A další věc, poslední věc vlastně, o které bych chtěl mluvit, je dosažení počtu 1000 odběratelů. Já nebudu říkat, jak jsem strašně nadšený a tak dále, protože to nemám rád. To by mohl říkat po každý, když dosáhne dalších 10 odběratelů. Já osobně jsem k tomu číslu spíše skeptický, protože nevěřím tomu, že takový počet lidí sleduje moje videa. Nejlepší způsob, jak tohleto ověřit, by samozřejmě bylo oznámit zrušení tohoto kanálu, ten kanál zrušit a dát link na úplně nový kanál. A já si myslím, že pokud by se na ten nový kanál přihlásilo 400 lidí, tak by to byl úspěch. Opravdu si myslím, že těch 1000 lidí mě ani náhodou nesleduje. A že když polovina, tak teda dobrý. Nevadí mi to, jsem rád i za těch 500, 400 lidí, kteří mě chtějí pravidelně sledovat. Není to žádná vaše povinnost mě sledovat, stejně jako není moje povinnost točit videa. Ale každopádně díky za těch 1000 odběrů, myslím, že to dokazuje to, že člověk není úplný kopyto a že ta úroveň těch videí není naprosto nulová. Abych dlouho nekecal o blbostech, což já umím, tak se těšte na vydání 1.3, kdy začnu teda znova vydávat ty videa. Nečekejte samozřejmě, že pokud vyjde 1.3 pozítří v 8 hodin ráno, že v 9 hodin tam bude nahraný video. Neříkám, že to bude tentýž den, ale určitě to bude ještě tentýž týden, to stoprocentně. Jak jsem říkal, ještě se domluvím s Kotym, jak to teda uděláme. A mějte se fajn. Ahoj.